Tento pořad vám přináší společnost Syner a akciová společnost Home Credit. Generální partneři hokejového klubu Bílí tygři Liberec. Hlavními hrdiny tajemství tygří klece budou tentokrát posily z kanadsko-americké NHL. Nahlédneme do zákulisí příprav libereckých roztleskávaček. Brankář Tomáš Vošvrda má srdce samuraje. Tak tyto záběry jsou v současnosti k vidění opravdu jen na záznamu na různých webových televizích a serverech. Letošní NHL totiž zatím nezačala a kdo ví, jestli vůbec začne. Pro někoho možná špatná zpráva, ovšem česká extraliga zažívá právě díky výluce v NHL doslova hokejové hody. Hvězdy jsou doma a některé z nich zamířily i do Liberce. Jestli je některá ze zámořských hvězd v Liberci opravdu doma, je to Ladislav Šmíd. 25-letý obránce se v Liberci narodil a hokejově tu vyrostl. Nikdy se také netajil tím, že by po dlouhých 8 letech v NHL znovu rád oblékl tygří dres. Samozřejmě si to užívám, že jo. Je super, že jsem tady s rodinou, teďka mi přiletí manželka, takže si to užívám, je to trošku jiný než takový ten stereotyp, co byl posledních, já nevím, 7-8 let, ale snažím se to užít, no. Pořád je to domov, vždycky se sem rád vracím, že jo, ale teď je takový trošku specifický, že tady asi zažiju i kousek zimy a docela se na to těším, no. Ondřej Pavelec, držitel zlaté a bronzové medaile z mistrovství světa, český olympionik a jednička winnipegských tryskáčů. To je stručný výčet úspěchů tohoto brankaře. Ovšem Ondřej Pavelec si první start v české extralize připsal díky výluce až letos, a to v dresu Bílých tygrů. Já jsem odešel 17 už ven a neměl jsem tu příležitost si to zahrát a proto tady z toho důvodu jsem rád, že tady můžu být a tu ligu si zahrát. Před měsícem jsme spolu dělali první rozhovor, já jsem ti položil zásadní otázku, teď ji položím znova. Ondro, už jsi byl na Ještědu? Nebyl, pořád jsem tam nebyl. Já jsem nikdy na to nebyl lítat někde po nějakých kopcích a po památkách, takže... Víš, co tam tě vyveze lanovka? No, ale na druhou stranu s kým tam půjdu, vemu pincáka sebou, že půjdeme ve dvou, že si uděláme výlet na ještě, to si myslím, že ne, takže... Ale uvidíme, snad na to bude čas ještě. Dokud se v zámoří nedomluví na podobě nové kolektivní smlouvy, NHL nezačne. Do té doby budou v české extralize k vidění v akci ti nejlepší čeští i zahraniční hokejisté, tak si je užívejme. Naše půjčky vám jdou vstříc, ale vy jste někdy na vážkách. Bojíte se, že když se upíšete, tak možná narazíte. Ale klid, u Home Creditu máte pevnou půdu pod nohama. Když si to rozmyslíte, můžete půjčku do měsíce vrátit, zcela zdarma a bez udání důvodu. Půjčit si můžete třeba 50 000 za 999 korun měsíčně. Volejte 800 39 30. Home Credit. Radost nakupovat. Pojmy backhand a forehand jsou v hokeji velmi frekventované. Zjednodušeně řečeno, vnitřní strana čepele hole je strana forehandová, ta vnější je strana backhandová. Hráči se nejdříve učí dovednosti na forehandové straně a po zvládnutí těchto dovedností se učí dovednosti na straně backhandové. Nácvik dovedností na backhandové straně je velice zdlouhavý proces a například backhandová střela patří k nejsložitějším dovednostem vůbec. Pojďme se teď na malou chvíli vrátit v čase, do období příprav na nový extraligový ročník. Na novou sezónu se nepřipravují pouze hokejisti, ale také naše oblíbené Tiger Cats, tanečnice libereckého A-stylu. Já jsem Jirka,
Jsem v A-stylem lektorkou, učím jazz a moderno, takže tohle pro mě je vlastně úplně nová věc. Takže to není úplně tak jednoduchý, jak to možná vypadá. Možná, že to tak na první pohled nevypadá, ale i za vystoupením roztleskávaček na hokejových utkáních se skrývá velká dřina. A ta největší čeká na mladé slečny právě na soustředění před začátkem hokejové sezóny. Soustředění probíhá tak, že vždycky na konci prázdnin máme zhruba čtyřdenní soustředění, během kterého si slečny připravují nové vazby a nové choreografie. Nevymýšlí to přímo Tiger Skets, ale pozvu si taneční hosty, kteří pro nás vlastně ty choreografie na novou sezónu připraví. A je to většinou tak, že holky jsou zhruba 4 dny od rána do večera tady zavřené v tělocvičně a trénují a pilují. Roztleskávačka Terka nám také prozradila, co je podle ní vůbec nejtěžší. Pořád se usmívat. Asi to největší, co mi dělá problém. Když už jsou choreografie nacvičené v tělocvičně, čeká na roztleskávačky další tvrdý oříšek. Naučit se tancovat přímo v Tipsport aréně na schůdku o rozměru 100x15 cm. Pro holky je právě nejdůležitější zkusit si to na tom schodě, být v tom prostoru. A jak se stát tanečnicí v A-stylu a třeba i roztleskávačkou Bílých tygrů? Návod je jednoduchý. Většina jde opravdu o to chtít. To je důležité mít, nebát se, nestydět se, rád být mezi lidmi, prezentovat se, ale také vědět, že to je dřina. V listopadu jsou v prodeji permanentky na zápasy Bílých tygrů s 50% slevou. Místo v týmu se tedy znovu vyplatí. Pokud využijete možnosti výhodného nákupu, dostanete od nás jako bonus vstup na 2 utkání zdarma. S permanentkou navíc získáte předkupní právo na zápasy play-off a mnoho dalších výhod a slev. Na sobotu 1. prosince si pro vás Bílí tygři připravili již tradiční předvánoční autogramiádu. Kompletní tým bude své podpisy rozdávat v obchodním centru Nisa od 13 hodin. Těšte se na nové sběratelské kartičky každého z hráčů. Obchodní centrum Nisa, Liberec. V rubrice Bez ledu budeme tentokrát hosty brankáře Tomáše Vošvrdy. Musíme být ale hodně opatrní, protože tento mladík holduje bojovým sportům a není radno se s ním dostat do křížku. Zázemí pro svůj koníček našel Tomáš Vošvrda v libereckém klubu BFC, který trénuje ve Starých pekárnách. Techniku úderů ho tu vyučuje ruský kouč s hokejovým jménem Larionov. Momentálně kombinuju box a tajský box. Takže je to ale běh na dlouhou tráť, aby to vždycky šlo to k nějaké dokonalosti. Takže, ale dělám toto zatím jenom ze záliby, protože do žádného zápasu nemůžu jít. Jednou by mě to asi lákalo, ale já bych potřeboval minimálně tak 3-4 měsíce, abych se dobře nachystal na ten zápas. A díky hokeji já na tohle čas nemám, takže já to dělám spíš pro svoji nějakou zálibu. Hokej provázejí často šarvátky, při kterých se boxerská průprava leckdy může hodit. Zapojení golmanů do bitek přitom není výjimkou. Spíš jdu na pomoc, ale že bych šel do zápasu s tím, že dneska se pobiju, tak to ne. 23-letý strážce Tygří Klece se zatím do závodního ringu nechystá. Duely bojovníků ale rád sleduje, co by divák. Tento pořad vám přináší společnost Syner a akciová společnost Home Credit, generální partneři hokejového klubu Bílí tygři Liberec.